Čus bosku, ty jsme sledit, to se Jakub ptá a vítám vás tady zpátky u dalšího Kuptásku. Pro ty z vás, který neví, o co se jedná, tak jednou ročně dělám tady tenhle typ videa, který nazývám Kuptásk. A v podstatě je to jedna příležitost do roka, kdy mě můžete psat různé otázky, ptat se mě na cokoliv, co chcete, co vás zajímá, a já to zodpovím následně ve videu. Takže tady to video není žádný let's play nebo něco akčního, prostě jenom takový chillec, kde se možná dozvíte něco zajímavého a nebo něco i možná užitečného. Kdo ví. A nebo něco úplně zbytečného. Tak jo, nebudeme to zdržovat, protože tady toho bude určitě hodně a jdeme se podívat na první otázku. A první otázka je, jak by si jedním slovem popsal security breach? Diskutabilní. Znáš Helluva Boss? A jestli jo, tak máš ho rád? Samozřejmě, že to znám, kdo to nezná. A jsem dělal pro český dubbing, tam dělám vlastně remakey instrumentálu a různý zvukový kravinky sem tam, takže jste mě možná zaznamenali někde v popisku nebo v titulkách někde tam bývám. Často se teďka motám kolem tady toho projektu, i přesto, že já upřímně Helluva Boss moc nemusím a i když k tomu mám určitý respekt a jako ten style a všechno je nice, tak nejsou úplně nějaký extra fanoušek. Ale je to OK show, nebo seriál, nebo jak se to, jak bych to nazval, nevím. Ale jo, not a big fan. Názor na FNAF 3D komunitu, SFM, Blender, Cinema 4D, 3DS Max. Oh boy, tak let me tell you something. Já bych FNAF 3D komunitu dal takovou, to je taková deviantská skupina. U mě, buď to mají obrovský respekt a jsou fakt jako někdo, že prostě obdivuju v tom, co dělají a jak to dělají. A na druhou stranu mě přijdu jako totální klauni. Abych začal tím pozitivním, tak jsem fakt jako strašně fascinovaný tím, že lidi už jsou schopní tak nereálně přesně imitovat různý materiály, textury a celkově ten render i v softwarech, který na to nejsou dělaný, v kterých nebylo dělaný FNAF, jako je Blender a Cinema 4D. A to už vůbec nemluvím jako o SFMku. Ta věc prostě má vibe jako Team Fortress a Counter-Strike a nějaký jako hyperrealistický FNAFka tam dát, to je fakt jako umění. Někdy mě ale připadá, že jsou extrémně přehnaní na detail, jako až nesmírně moc. Je tady jedna taková největší skupina, která se zabývá tady tím modelováním a celkově přesností, a to je UFMP. A tady ti typci na tomhle serveru Discordovým, co tam jako vidím a takhle, to mně přijde někdy až jako absurdní pomalu, co tam dělají. Oni tam třeba furt vydávají nějaký aktualizovaný verze nějakých modelů, třeba už je tam verze 7, verze 8 a takhle. Ale já se dívám na ty modely a já v tom nevidím žádnou změnu. Oni prostě nevím, v čem jako to změnili. A pak třeba ve finále zjistíš, že jeden vertex na hlavě jim posunuli o 0,116 bodů doprava. A to má být jako přesnější. Jako brácho, toho si nikdo nevšimne, pane bože. Nebo třeba tam normálně i vyhazujou nějaký rendry a takhle, protože jsou nepřesný úplně, i když jsou přesný as fuck. Ale to je prostě úplně malinkatej detail nějaký, kterou bych si ani nevšiml. Prostě přijdou mě fakt jako s těma detailama úplně šábly někdy. Že už to fakt jako přehánějí v některých ohledech, ale odvádí hodně dobrou práci. Ale god damn, jsou tam detailisti. Až nenormální. Viděl jsi seriál Klonové války? Pokud ano, jaký na ně máš názor? Pokud myslíš takový ty animovaný, ty klonové války, co mají takový ten artistic style, jak to všechno vypadá jak ze štětce, v tom 3Dčku dělaný, tak bro, ani nevíš, jak šíleně moc, když jsem byl malý, jsem na tom byl závislý, úplně nereálně. Úplně předtím, než přišel vůbec Minecraft, to se bavíme tak v roce 2013, to jsem předtím, když jsem byl jakože fakt malej soplomet, tak jsem prostě jel jenom Star Wars Clone Wars. Já doteď tady mám v poličce prostě hromady akčních figurek Star Wars a prostě, nevím, když jsem byl malej, tak Star Wars to bylo prostě něco, ale ty klonové války, ty mě chytly úplně nejvíc. Chtěl bys si dabovat nějakou postavu v nějakém seriálu? Hele, jako chtěl, ale těžko říct, já si totiž nemyslím, že mám úplně voice acting talent. Jako, není to nejhorší, ale já mám takovou specifickou barvu hlasu, že nevím, jestli by to právě nekazilo nějaký dojem. Třeba tohle je něco, s čím já mám problém ve většině filmů. A to je to, že se tam opakují herci.
jak prostě je nějaký herec, který hrál v jednom filmu a potom ho uvidím v jiným. Já se nejsem schopnej si prostě ten film užít, jakože tady ten člověk reprezentuje tady tu postavu v tom filmu. A s tím přichází tady ten problém. Vy mě všichni znáte jako prostě FNAF YouTubera. A kdybych daboval ty vole v nějaké zombie apokalypse něco, nebo někde v nějakým seriálu takhle. Podle mě by to dost zkazilo ten zážitek většiny lidí, co mě znají. Protože bych na ně nepůsobil jako ta postava, ale jako prostě ten YouTuber, co dabuje tady v tom seriálu. Jak je na tom tvůj FNAF projekt FNAF Bell? Plánuješ ho dokončit? Takhle, tu myšlenku furt mám v hlavě a samozřejmě už se nějak trošku rozvinula, ale teďka, jelikož maturuju a teďka bude těžký období v mém životě, takže se i připravte na hodně menší kvantitu kontentu, a to teďka nejspíš celý rok. Tak zatím tady ten projekt je úplně potlačený dozadu někde daleko, ale tím není samozřejmě zrušený, je jenom prostě někde odsunutý daleko a zatím jsem neměl vůbec čas se k tomu nějak dostat nebo se tomu nějak extra věnovat. Kor teďka vlastně mám ještě mnohem jiných projektů rozjetých, jako je například On The Hedge, což je můj první platformer projekt v Unity, který jsem prezentoval ve škole jako moji práci v herním designu, a ten projekt se mě zalíbil natolik, že ho chci dodělat a už mám i nějak rozpracovaný druhý level, už téměř jako pomalu dokončený. A prostě jak říkám, teďka ta maturita, náročný období, kor ještě musím dělat maturitní projekt, což v podstatě bude jedna gigantická hra, složitá, takže jo, práce teďka mám fakt nesmírně moc. Jak ti dlouho trvá udělat jednu hudbu? To je trošku zavádějící termín, protože Bůh ví, co pod to termínu hudbu může spadávat. Já nevím, třeba remixy, to se různě liší. Jsou takový jednorázový remixy, který mě prostě chytnou v tu chvíli a mám chuť na nich dělat a třeba jsou schopnej je dodělat během nějakých 9-10 hodin. Tohle myslím byl zrovna případ Too Far Gone. Ta byla nějak do 16 hodin myslím, nebo nějak tak. No v podstatě zabralo mě to jeden večer a kus ještě druhýho dne. Potom jsou takový remixy, kterých se mě fakt jako nechce dělat a prostě jak si dávám pauzy a tak se to natahuje a tak se to protahuje. Tohle je třeba případ Moving Up in the World Orchestral Remix, který mi trval myslím měsíc dodělat. Myslím, že skoro přesně měsíc, že jsem to dodělal nějak den nebo dva potom, co to bylo měsíc. A ten remix jste ještě neviděli? No tyjo, už ho mám rok v počítači a doteď jsem ho nevydal, ale měl bych. A co se coveru týče, tak těžko říct, protože covery jsou zatím hodně nová taková tématika tady na tomhle kanálu, kam tak pomalu začínám jako prostrkávat růžky, ještě úplně si nejsou jistý tady těma vodama. Ale když nad tím popřemýšlím, tak I Got No Time, ten trval docela dlouho. 3 dny mě trvalo replikovat ten hlasový modulátor, aby zněl přesně, i když furt jako nezní úplně dokonale, ale je dost přesná replika. Potom Matanoi psal text taky nějak poměrně dlouho, myslím. A potom byla velká pauza, nevím proč, prostě se mi na tom nechtělo dělat. A myslím půl roku byla pauza. A pak jsem to dodělal nějak v rámci 3 dnů. Takže ten cover byl úplně takový all over the place, prostě nebyla to konzistentní práce. A potom tady třeba máme Ultimate Fright, který nám s Matanoim reálně trval udělat jenom týden. To jsem prostě jednoho dne napsal, že hej Mate, Ultimate Fright text, dělej, dělám instrumentál, šup. A prostě to valilo. Tak je to hlavně asi tím, že Ultimate Fright má nejméně propracovaný videoklip. To je prostě jenom Fredbear, co se tam jaksi twitchuje a tak. Do I Got No Time bylo vynaloženo hodně práce a ještě mnohem víc práce šlo do This Comes From Inside. Ten projekt je zatím největší a jsem s ním nejvíc spokojený ze všech coverů zatím vůbec. Takže fakt je to jenom o náladě a vůbec jak jsi na to nastavený a jaký překážky máš před sebou. Může to vyloženě trvat v rámci hodin až v rámci měsíců, jo. Takže nejsou úplně schopný ti tady na to dát odpověď, ale takhle nějak zhruba trvalo mě udělat určitý songy vlastně, no. Co plánuješ udělat za další banger? Zase, nevím, co tím jako myslíš, ale mám tady už několik remixů, který mě leží tady v mé složce a už bych je sakra rád vydal. Jedna už mě tady leží 2 roky a je podle mě dost dope, hodně by se vám líbila, ale prostě já nevím, proč to nejsem schopný jako vydat, nevím. Ale chtělo by to už ven.
Budeš dávat svoje covery na Spotify? Jako mohl bych, no, ale potom bych byl terminovaný z YouTube a ze Spotify na věky. Protože to jsou covery, oni nepatří mně, já nevlastním ty písničky. A podmínka toho vůbec, že mě to dovolí dávat vůbec na YouTube, je to, že mě z toho omezujou prostě veškerou monetizaci. Já z coveru nevydělám ani vole korunku a ty reklamy, co tam jsou, jdou těm, kteří to vlastní. Takže i když bych rád, tak prostě toto z legálního hlediska nemůžu. Co je za tebe lepší? Netflix, HBO nebo Disney Plus? Ulož to. Uděláš cover na I'm the Purple Guy? Přemýšlel jsem o tom. Mám i remake instrumentálu a nebyl to zas tak špatný nápad. Ale problém je, že tam je určitá část, to Leave Me Alone, I'm Cut to the Bone, kde D.A. Gims, on má metalický hlas a prostě je schopný zandat takový screech, co normální lidi nedovedou. A já bych toto vůbec nezvládl. Já už sotva mám problém jako nějak normálně zpívat. Proto dělám covery na písničky, které používají různý vocoder, robotický hlas nebo nějakou prostě hlasovou modulaci. Jednoduše, protože já neumím zpívat. Ne, neumím. Takže všechny tady ty covery, co jsem vydal, jsou prostě jakýmsi stělesněním toho, jak je dobrá technika, že v téhle době už i pitvání kočky zaživa může znít melodicky a krásně. Plánuješ někdy udělat videa, jak budeš vysvětlovat, jak modelovat a obecně o modelování? Nejspíše ne. Jednoduše, protože já i sám tomu úplně jako nerozumím, když takhle řeknu. Jako naučil jsem se sám replikovat dobře Scottův styl a dovedu už jako ho věrohodně imitovat a už jako i něco umím a takhle. Ale co se obecně jako modelování týče a takhle, to je tak široký svět a je tam tolik zákoutí a prostě tolik věcí, fakt takový kvantum věcí, co se dá naučit, že teprv moje 3 roky experience tady toho si myslím, že není dobrá, abych je nějak jako někoho učil, takhle si myslím. Máš něco společného s Fury komunitou? Ok, hele. Calm the fuck down, ok? Hrozně moc lidí si myslí, že protože mám rád Fravko, což je hra o v podstatě Fury maskotech, když tak řekne. A to, že mám na Discordu Fury profilovku, neznamená, že jsou Furyk. Ne, nejsou. Nechodím na žádný akce, nemám ve skříni žádnou Fursonu, prostě ne, nic takovýho. Hrál jsi někdy Republic Commando? Pokud ano, jaká podle tebe ta hra byla? Tyjo, Republic Commando jsem hrál v roce 2017, nevím, ale vím, že to byly nějaký prázdniny. Bylo léto a byly prázdniny a tohle jsem hrál. A upřímně ta hra je skvělá. Jo, hodně mě bavila, hodně jsem si užil a upřímně mně přišlo, že skončila hrozně brzo. A to mě mrzelo a byla otevřená, jako ten konec byl otevřený, takže je tam prostor na pokračování, ale pokračování jsme se nikdy nedočkali, což je hrozná škoda, protože tu hru jsem si fakt dost užil a nevím, prostě bavila mě. Jaký máš názor na současnou tvorbu DA Games? Takhle, DA Games je definitivně hodně slyšet ten progres, že on má takový různý svoje etapy a reálně jde slyšet, že každý ten rok měl nějakou takovou svou jakousi fázi. Co se teďka týče, v jaké teďka je fázi, tak mně už přijde, že tak začíná pomalu downgradovat. Jako co se jeho techniky a jako vybavením týče, tak hrozně upgradoval, ale ta inspirace a celkově ta tvorba už tak jaksi kolísá dolů. Poslední song, co jsem si od něho docela užil, tak bylo Moving Up in the World, ale už i u toho jsem měl trošku struggle tomu dát jako nějakou šanci. Moving Up in the World je totiž pro mě ten typ songy, co musím poslouchat tak 5x, 6x dokola, abych si řekl, že hej, tak jako to má docela vibe. Z začátku se mě ta písnička vůbec nelíbila, musel jsem to prostě poslouchat dokola, abych chytil ten vibe. A třeba teďka ty jeho nový písničky, třeba Slave to the Factory Line, nebo teďka vydal ten Cup de Grass, myslím, že tak se to nějak jmenuje, ten novej Cuphead song. Mně to přijde takový bez inspirace, takový, jak kdyby měl už syndrom vyhoření, jak to řekl Matanoj. Už teďka ty písničky v téhle době mě už nějak neohromujou. Už to není úplně ono a už tam nemám úplně ten swing nebo tak. Právě třeba tady ty
dva příklady, co jsem zmínil, nemají vůbec žádnou nějakou zapamatovatelnou melodii, nemají jako výrazný chorus, jak to měli ostatní a teďka. A tohle jako docela dost je důležitý element mít v písničce, aby byla nějak zapamatovatelná. DA Games taky teďka v téhle době docela nedávno začal používat synťák jménem Serum. A on to reálně cpe úplně do všech songů vůbec, co teďka dělá. To je fakt jako všude. Třeba Moving Up in the World, jak jsem zmínil, ta písnička je tak z 80% Serum. Jako asi to nevadí, jo, jako chápu, máš prostě novou techniku a chceš ji hodně využít. Ale problém je, že Serum je strašně populární nástroj a někdo jako já, tak zná takový ty základní presety, ty zvuky, co už tam jsou přednastavený v tom synťáku, já je znám nazpaměť. A když to uslyším v té písničce, mě to úplně spustí vietnamský flashbacky, třeba u toho Moving Up, já že ty vole, to je LD Clank. Tak jo, tak Serum, no. Takže za mě technikou upgradoval, ale nápadama downgradoval. Jestli si dobře vzpomínám na minulý Kupta Ask, co se stalo s Ambush remixem? Člověče, já sám upřímně nevím. Jako ten remix je hotovej a už mi tady leží 2 roky v počítači, ale prostě nemohl jsem ho nějak vydat. Mně přijde blbý jako vydávat jenom instrumentál a chtěl bych k tomu dát nějaký vokály, ale zase nevím, jak je úplně zpracovat, protože musel bych asi někoho požádat o to. K tomu by se totiž jako nějaký vocoder úplně nehodil. Plus ještě ani nemám jako žádný nápad na videoklip. Úplně nejlepší by bylo zreplikovat ten originál, ale to by zabralo tolik práce udělat všechny ty sprajty, potom je ještě naanimovat, že to teďka ve fázi života, v jaké jsou teďka, si nemůžu takovýhle projekt jako dovolit, takový masivní. Máš nějakou hru, od které máš rád její OST? Abych pravdu řekl, tak poslední dobou jsem teďka začal hrozně moc poslouchat Undertale finále. Finále je moje nejoblíbenější písnička z Undertaleu a vždycky byla, ale prostě od té mé fáze v roce 2016, kdy jsem byl úplně šíleně zažraný do Undertaleu a prostě počase mě to jaksi pustilo, tak jsem se tomu už jaksi úplně nevěnoval, ale teďka nedávno jsem začal poslouchat ten soundtrack a finále hits different. OK, tak to by bylo všechno pro otázky z Discordu a jdeme se teďka podívat na otázky v YouTube komunitě. Která fanmade hra anebo hry založené na hoci jaké hry od Matanoja jsou podle tebe unikátní? To mám trošku guláš tady v té otázce, co je něho myšlený, ale asi to chápu tak, jakože jaká hra od Matanoje je nejunikátnější a to by asi jedině byl Kejtin svět. I když jako těžko říct, jaké formě unikátnost, že jo, protože z Kejtina světa jde hodně cítit ten Undertale vibe. A je tam samozřejmě výrazná inspirace různýma elementama, je to takový guláš prostě jako všeho možného. Potom tady je jako Raťafak, což je prostě jenom jakýsi taková game jamovka jako na fanmade hry. Ale za mě asi Kejtin svět, ten je asi nejunikátnější takhle. Uděláš někdy behind the scenes nějakého tvého coveru? Zajímalo by mě, jak to vzniká. Já vím a proto si moje tajemství nechávám pro sebe, protože jak jsem říkal, já vůbec neumím zpívat a jsem schopnej si ten hlas nějak zdeformovat tak, aby zněl jako poslouchatelně. No ale většinou jak to vzniká tak úplně v kostce, tak je to tak, že já mám nějaký sen, napíšu Matanovi, začnu mu otravovat život, že hele, chci po tobě tady ten text a prostě dělej, teďka budeš můj malej černoušek ve sklepě, budeš pracovat prostě zadarmo a musíš to stihnout, jo jasně, jinak bude zlé, bude baci baci. Já mezi tím dělám dvě věci, buď to se snažím napodobit tu modifikaci toho robotického hlasu, anebo pokud ta písnička nemá instrumentál, tak dělám rekreaci toho instrumentálu, což byl zrovna případ Ultimate Fright. Většinou až se udělá ta modifikace toho hlasu a instrumentál, tak Matanoj už to většinou mívá hotový, tak jenom zapnu Audacity, nahraju moje vřískání, hodím to přes ten filter a zní to magicky dobře. Pošlu to Matanovi a jestli se shodneme, že nám na tom nic ještě nevadí, nebo není to úplně nějak katastrofální, tak se pracuje na videoklipu.
a záleží na tom, jaký videoklip se rozhodnem. Pokud je to nějaká 3D animace, což jako Ultimate Fright, tak to má jednodušší Matanoi, protože Matanoi má všechny ty modely a je prostě rychlejší v animování než já, tak prostě to dám jemu. Pokud je to něco ve stylu jakože I got no time, tak to je prostě grafika, to jsem si všechno dělal sám, animoval jsem to a no prostě udělal ten videoklip jak si sám. No a potom se jenom ten audiosoubor a videosoubor spojí do jednoho a trada na YouTube s tím. Za prvé, co si myslíš o vlastní tvorbě a jaký je tvůj názor na Willy's Wonderland? Takže druhou otázku ti řeknu hnedka, ten film jsem vůbec neviděl, takže jako to je úplně mimo mě, jenom jsem slyšel, že je to prostě parodická komedie na FNAFko s Nicolasem Cagem, kde vůbec nemluví, takže that's about it, co o tom vím, takže nevím, nějak mě to páslo, neřeším ten film vůbec. Já vůbec nejsem jako filmový typ obecně, já se vůbec nedívám na filmy nebo seriály nebo tak, takže já radši dělám něco produktivního, něco se učím nebo dělám něco jako pro mě vyloženě, než jako sedět a čumět na televizu 2 hodiny. A o mé vlastní tvorbě, well, to je teďka složitý, protože já jsem se teďka díval poslední dobou na ty videa, co jsem nahrával a už přestávám být docela spokojený s tím, nevím, už mě to začíná připadat, že začínám jako hodně spadat do takového toho ikonovství, když to řeknu. Prostě takový ty přesaturovaný náhleďáky, docela i jako občas clickbaitový jako názvy napsaný kapsulkem, nebo jako takový vybízející na kliknutí jako názvy. Poslední dobou už mě to začíná trošku vadit, chce to nějakou změnu, hodit prostě něco úplně jiného, protože co jsem si řekl, že fakt nechci, aby se ze mě stalo a já se budu sám hlídat, je, že teďka, když mám už zprovozněnou monetizaci na kanále, fakt nechci začít vydělávat na dětech do takové míry, jak to dělá většina youtuberů tady. Jo, takový ty přebarvený náhleďáky typu 99% lidí tohle Huggy Wuggy video vyděsí, víte o čem mluvím, nechci zmiňovat žádný jména, ale prostě tady takovýhle tvůrce, to nechci za žádnou cenu. A už se to tak trošku k tomu chýlí, takže jo, teďka budu muset zase trošku přepnout a snažit se ten content vrátit nějak trošku na tolerovatelnou hladinu. Odkud jsi vzal tvého animovaného avatara, nebo jestli jsi ho nakreslil popřípadě sám? A jaký máš názor na nové DLC The Ruins? Můj avatar vznikl, myslím, kdysi dávno v roce, buď to 2015, anebo 2016, jakože vyloženě počátky mýho YouTube. To byl počátek YouTube, kdy jsem měl jen tak nějak 200 odběru, jakože fakt úplně raná doba mého kanálu. A on vznikl úplně fucking random. Co se předím, že nikdo z vás neví, tady na mém kanálu, ale moje úplně první let's playe a zároveň moje první videa byly gameplaye z Five Nights at Freddy's 3. A to bylo tou formou, že jsem tady měl ještě můj starý počítač, starý monitor, můj starý mobil a i starý uspořádaný pokoj s hromadama kaktusama za sebou. A měl jsem ten mobil a prostě jsem to natáčel jakože screen, jo? Nebyl žádný software, prostě mobilem jsem natáčel monitor. A tak vlastně byly moje gameplaye z FNAF 3. Jednoho dne jsem chtěl na to udělat animaci. Tady na to. Prostě zjistil jsem, můj primitivní ptačí mozek zjistil to, že když se dá několik jako obrázků za sebou udělaných v malování a něco se na nich pozmění, tak to vypadá jako animace. No a tak jsem v podstatě chtěl udělat jakože animaci tady na ty moje gameplaye z FNAF 3. Ale byl problém. Nevěděl jsem, jak se budu reprezentovat. A tak jsem udělal to, co by asi každý děcko udělalo a prostě jsem udělal to, co jsem udělal. A to sice to, že jsem začal přemýšlet. A to takovouhle formou. Ha, moje oblíbená barva je zelená. OK, mám rád FNAFko. Co je tak jako typický pro FNAFko? Řekl bych, že Freddy. Ha, co je typickýho pro Freddyho? Klobouček a motýlek? Zelený klobouček a motýlek. Jo, to zní jako plán. A teď si zkusím nějak jako namalovat sebe. A jak si jsem maloval? A pamatuju si, že jsem to dal na první dobrou. Tu postavičku. A fun fact. Měl jsem kus hotovej. Ale ta animace je lost media teďka. Já už ji nemám. A prostě neexistuje. Jediná kopie, kde je malý útržek z té animace, která je poslední, co teďka přežívá, je v mém videu Historie Kupty, který jsem vydal jako speciál. A tam je ta animace jako kousek tam daná. Samozřejmě animace nikdy nebyla dokončena a nikdy už ani nebude.
A tak v podstatě vznikl ten můj ikonický Kupta avatar, který už teďka má, myslím, třetí adaptaci, čtvrtou, třetí, nevím, každý, někteří lidi si kreslí svoje, takže bůh ví. A názor na DLC Ruins, well, je to FNAF content, já točím FNAF content, to se rovná víc peněz. Ne, jako samozřejmě natočím to, že jo, a jsou na to zvědavej, co nám to ukáže jako z příběhové perspektivy dál, ale nejsou úplně tak, že bych měl jako v kalendáři to poznačený, že jo, ty vole, už za dva dny to vyjde! Ne, to úplně ne, ale prostě jako, when it comes, ok, může to být zajímavý. Jaké hry poslední dobou hraješ? Zkoušíš indie hry? Poslední dobou teďka asi nejvíc hraju Team Fortress 2, což je moje srdcovka, tu hru miluju už myslím od roku 2013 a doteď mě to nepustilo. Další hra, co teďka hodně hraju a je to docela funny a já se za to sám nesnáším, ale je Cookie Clicker. Jako ne ta webová verze, ale já jsem si to koupil na Steamu a já hraju tady tu verzi. A je to z jednoho prostého důvodu. Já studuju herní design a my jsme se tam zrovna, já už nevím jak na to přišlo, ale my jsme se nějak bavili o mechanikách. Učitel tam nějak jako naznačil Cookie Clicker a i nám to jako ukázal a my jsme prostě si tam potom předávali myš a klikali jsme ty sušenky co nejrychleji, co to šlo a kluci ve třídě si to koupili a hrajou to teďka jako už taky a prostě mě to taky tak chytlo, jenom to, že jsme se o tom takhle jenom chvilku bavili, jenom takhle ukázali a prostě mě tak chytlo a nevím, teďka prostě když jdu třeba si zdřímnout nebo nic nedělám, tak si na pozadí spustím ten Cookie Clicker, ať aspoň se tam ty peníze trošku farmí a nesnáším se za to, ano, ale prostě taková stupidní hra je tak hrozně addicting, já za to nemůžu. V jakým programu modeluješ? 3DS Max 2022. O, tak tuhle otázku si přeji zodpovědět. Jak vnímáš vyjádření Herdina na tvoje video o Poppy Playtime? Za mě to Herdin trošku přehnal. Takhle, já naprosto chápu, z čeho vychází. Vesměs mu to může být úplně jedno, protože nic vlastně nelegálního se nestalo a nikdo nezemřel, nic prostě takového hrozného se nestalo a ve finále je to jenom slovo proti slovu. Prostě dva mladí lidi se hádají. To je ve skutečnosti celý to drama a jako chápu tuhle perspektivu, jo. Ale na druhou stranu, když si vžiješ tu situaci, jak vlastně nechutná situace to doopravdy je tady to. Není to žádný legální problém, takže nejsou žádný jakoby důkazy, nebo je to vyloženě jenom slovo proti slovu, tak nikoho to nezajímá a nikdo ti nepomůže. Jediný, co ten Acker Coaster může dělat, je prostě udělat humbuk takhle online, aby o tom lidi věděli. A ta myšlenka, že vás takhle jako někdo šikanuje a potom vás ve finále takhle se váma silně inspiruje v uvozovkách, tak jako to chápu, že toho trápí. To bych ani já nebyl schopný jako klidně spat. A takhle se vlastně na to díval Herdin, že jo, prostě dva lidi se hádají, co je mě potom. Fuck off. Ale i přesto, že člověk má tady tenhle pohled na tu situaci, tak za mě, jak už říká tady ten komentář, za mě už to bylo jakože tak nesmyslně přehnaný ty jeho reakce. Jako chápu, dělal stream, je prostě nějaká forma jako osobnosti, je entertainer a prostě musí nějak zabavit, tak ty svoje reakce jako přeháněl, ale už to bylo do bodu, kdy prostě už mě to přišlo i divný, jakože proč? A ani už to jako nebylo vtipný. Jako já chápu, že s tím nemusí souhlasit a může mu to být jedno, nějaký problémy cizího člověka, ale ta forma té kritiky, nebo ta forma tomu, jak se k tomu vyjádřil, není taková forma kritiky, abych se na to podíval a řekl si, aha, tak třeba jsem něco zmínil špatně, nebo třeba je to úplně na nic, tady to drama. A je to zbytečný. Jo, prostě co chci říct, že z toho videa jsem si neodnesl žádnou konstruktivní kritiku. A nějak mě to úplně ani zrovna v tomhle případě netrápí. Ale co mě dost překvapilo, když jsem se díval na záznam toho streamu, tak lidi v komentářích, tam byl reálně jenom jeden člověk, který stál při Herdinovi. Všichni říkali to stejný. Říkali, že ta reakce byla přehnaná a zveličená, prostě nebyla dobře udělaná, což mě jako fakt dost překvapilo, že tolik lidí stojí za mým názorem. Což jako samozřejmě nechci nikoho ovlivňovat do takové jako manipulační míry, že bych mu prostě sugeroval můj názor a prostě podle toho se říct, ne, jako udělejte si svůj názor, že jo, takhle. A jsem to ve finále toho videa říkal, jestli vás baví ta hra Poppy Playtime,
tak to je v pohodě, jo? Ale prostě měli byste být informováni o tom, co ta společnost dělala v její minulosti a jaký lidi v ní jsou a jaký prostě věci se kolem ní odehrávaly. A to byla taková pointa toho videa, prostě ukázat, co reálně dělali za špatné věci v minulosti. A vidět tolik lidí, kteří měli stejný názor, jak nějaký malej usoplnej 50k youtuber, a reálně většina z nich nesouhlasí s takovým gigantickým streamerem, jako je Herdin, bylo fakt zvláštní a překvapilo mě to. Byl jsem překvapený tady z toho. Ale tak to je víceméně všechno. Prostě Herrin na to zareagoval tak, jak chtěl. To je jeho volba. Mně to může být jedno, že jo. Stejně jako mu může být jedno to moje video, ve kterém mluvím. A prostě lidi si udělají sami obrázek teďka, že jo. Jaký je tvůj názor na Tryhard Ninja? Tryhard Ninja je individuál, který udělal několik bangerů. To je jako bez pochyb. A ta jeho tvorba byla fakt dobrá. Jakože šlo vidět, že ho to baví a jde mu to a ty písničky jako fakt jako byly našlapaný. Ale teďka mi už přijde, že je takovej sellout. Nebo nevím, že hodně downgradoval, že má takovou mentalitu, že každý týden musím vydat aspoň jednu písničku. A je mně úplně jedno, jaká je to kvalita, prostě ať je hlavně vydaná. Jo, že prostě preferuje kvantitu nad kvalitou. Třeba teďka ty jeho nový FNAF písničky, třeba ten Scrap Trap song, nebo Funtime Foxy song a myslím nějaký to Don't Forget a tady to, tam jde strašně, ale strašně slyšet, jak je to nucené a jak ta písnička nemá duši, jak prostě je forsnutá, jak ani není vůbec dobrá a prostě tady to mě mrzí. Já bych mnohem radši byl třeba 3 měsíce nebo 5 měsíců bez písničky, ale aby potom dropl nějaký totální banger, aby se takhle do toho nenutil, toto mě mrzí. Tohle stejný se vlastně stalo s Griffinou, pokud si někdo toho pamatuje, toho cápka. Dneska ho asi znáte pod názvem Fandroid. Griffinella dělal písničky jako Creeping Towards the Door, nebo dělal Find You, Built in the 80s a prostě reálně každá jeho songa, co vydal, byla pecka. A pak nevím proč, co se stalo, ale přejmenoval si kanál na Fandroid a začal dělat request songy, prostě co lidi chtěli, tak o tom udělal písničku a to z většiny nedopadlo dobře. A teďka ten kanál ještě mrtvej a nevím, je to škoda. Obou tady těch dvou kanálů je fakt škoda, protože byli to talentovaní lidi. A oblíbenou písničku Tryhard Ninja asi člověče nemám. Jako jsou tam hromada dobrých, jako Follow Me třeba, ale vybrat si vyloženě nejoblíbenější asi nemůžu. Máš plánu udělat další video o modelech? Funny thing actually, tady k téhle informaci. Pokud si někteří z vás pamatujete, tak asi nějaký 3-4 měsíce zpátky jsem dával do community post, že jsem koupil veškerý modely od Scotta Kaftna a chtěl bych na ně udělat video. Což v podstatě jsem i udělal, akorát jsem ho nevydal a navíc to video ještě není hotový, protože on se ukázal takový malinkatý problémeček. Těch modelů je tolik a jsou jako tam tolik věcí a tolik informací v tom, že já myslím, že jsem se nedostal ani nějak do půlky toho videa a už mám skoro 4 hodiny materiálu a já jsem točil prostě v kuse a já už jsem tam měl úplný deficit, já už jsem nemohl mluvit, už mě to nebavilo, úplně to video se na konci tak zlomilo, úplně jako šíleně do špatna. A tak já nevím, jestli mám pokračovat a dodělat to video, anebo to natočit znova, anebo vzdát to. Reálně nevím, vůbec nevím a nevím, jestli o to lidi vůbec stáli by nějaký mít tady 6-hodinový video o Scottových modelech. To mně přijde jako totálná sebevražda. A už si vůbec nedovedu představit to editovat, jako sorry, ale ty vole, to by byl extrém. Co je lepší, FNAF lore nebo Caitlyn Světlore od Matanoe? Člověče, jako je to subjektivní of course, ale teďka normálně aj váhám. Protože FNAFko začalo dobře, ale teďka se úplně zvrhlo. Protože ve skutečnosti udělat lore něčeho jako je FNAFko není vůbec jako nějak těžký. V podstatě co stačí, abyste udělali, je vymyslet si komplexní a sofistikovaný příběh a prostě ho vyprávět po různých jako
kouskách, přeskakovat časové linky, sem dát tam tu informaci tam z té časové linky, dát informaci z té časové linky do jednoho projektu, máte v tom guláš, a do jiného projektu zase udělat to stejný a prostě lidi budou confused a máte tam nakouskovaný ten celý příběh. To v podstatě je fnafko, ale teďka už s těma knížkama takhle je to takový myšmaš gulášu, že prostě už to není fun. Mě už fnaf příběh vůbec upřímně nezajímá a už ani jako nemá podle mě cenu ho nějak jako snažit se zjistit. Prostě je to už tak obsáhlý a tak blbě vyprávěný prostě, že já už mě to nebaví. Už jsem se radši zaměřil na tu technickou stránku. Co se Kejtina světa týče, já se tomu projektu jako hodně vyhýbám, co se informací týče, protože já si to nechci spoilerovat a chci to prostě zavalit jako gameplay full. Takže i když je to docela ironický, když na tom projektu jako dělám a mám tam docela jako important část, což je vlastně zvuk, tak i přesto jsem hodně málo informovaný o tom projektu a já jsem za to rád. A doufám, že Kejtin svět bude nějak jakože normálně vysvětlený, že bude to mít hlavu a patu, i když něco nebude dávat smysl, tak na konci to všechno klapne. Děláš nějaký sport? Po případě jaký? Nedělám žádný sport, takže bych jako chodil na tréninky nebo tomu vyloženě měl jako nějak násilně vyhrazený nějaký časový úsek dne nebo týdne nebo tak. Ale jediný sport, který mě docela dost jde a baví mě, je badminton. To v létě vždycky, když jsou prázdniny, tak to hraju docela často. A jo, it's fun. Potom je taky fun lovit ten míček, když vždycky zalítne někam do rýny. Jsi super, bude nějaký gameplay? Ne, nebude, od dneška přecházím na tutoriál, jak vypočítat kvadratický rovnice. Foko, vstává se ze mě matematický kanál. Hraješ TF2? A jestli jo, jaká je nejoblíbenější klasa? U mě se to hodně mění. Já jsem z začátku hodně mainoval Soldiera, doteď za něho jako docela hraju obstojně, bych řekl. Potom minulý rok jsem tak zabrousil trošku do Heavyho, ten byl docela fun, ale který ho úplně totálně miluju, protože je stejně braindead jako já, tak je Pyro. Já mám plamenomet Backburner a jako sekundární zbraň mám Scorchot. A místo sekery mám Homewrecker, nebo jak se jmenuje toto kladivo, protože už jsem několikrát se dostal do situace, že prostě někdo přede mnou sepnul sentrinu nebo něco a prostě nějak jsem to musel jako opravit, že jo. Je to užitečný, já milý u Pyra stejně moc jako nevyužívám. Takže jo, hodně toxický loadout, já vím, ale je to fun as fuck. Brácho, to je tak zábavné. Vždycky někoho airblastnout a v tom vzduchu mu dát ten minikry tím Scorchotem, to je prostě... Chtěl bys se zvrátit do doby, kdy jsi začal natáčet? Ne! Ne, proč? Proč bys to dělal? Fuj, ne. Jsem byl malý děcko tupý, otravný, ohavný, vole, neznámý. Proč? Ne, teďka je to mnohem lepší. Máš rád nějaké anime? Pokud ano, jaké? A jak se má kočka? Hele, prvně tu druhou otázku, kočka se má úplně fajn, nejvíc v chillu. Ona v začátku nebyla moc mazlivá, tak vždycky si držela takový distanci, jenom vždycky to bylo hej, dej mi nažrat a fuck off. A teďka už jako jak stárne, už začíná být docela umazlená, už to začíná být dobrý, už z ní začíná být jako pravá kočka, no, tak ona chilluje, dobrý. Chlupatá as fuck. Co se toho anime týče, ale tak já upřímně nesnáším anime. Já nevím, co v tom všichni vidí a proč je to takový hrozný fenomén. Já to reálně neunderstanduju. Já jsem se snažil už několikrát se dostat do toho, že jsou třeba blbej, že to jako v tom nevidím, jak je to dobrý, jo. Tak jsem se, četl jsem různý mangy, Attack on Titan, díval jsem se na Promise Neverland a Attack on Titan taky anime jako hraný, že jo. Nebo Death Note jsem zkoušel a ještě jedno nějaký anime, který už si nepamatuju, jak se jmenovalo, ale ještě nějaký jsem sledoval. A prostě mě to tak reálně nebaví. Mně to přijde jako úplná ztráta času for real. Já prostě jsem mnohem radši, když si můžu sednout a třeba nějaký 3 hodiny věnovat tomu, se naučit nějaký prostě, jak používat novej modifier v 3DS Maxu třeba. Nebo jak rigovat a skinovat postavu, jak UV unwrapovat a prostě se naučit něco, co mě jako nějak pomůže do života. Nevím, mně to přijde fucking brain dead anime. Jako já nechci být zlej, nebo tak neberte mě zle, ale prostě to je můj názor a já jsem se v anime vůbec nenašel. Proč si odstranil skoro všechny viny? Neodstranil jsem žádný viny, reálně mám myslím jenom zprivatizovaný jeden vine, ale všechny byly přesunuty do playlistu. Pokud nevíte, tak na kanálu mám playlisty, kde mám všechny videa rozstříděny a tam jsou
jinak je vlastně neuvidíte na mém kanálu, protože prostě tam jízdili ten seznam toho, tak. A vůbec v playlistech nanete hromadu videí, které normálně nevidíte. Mám hromadu videí, které jsou neveřejná a nanete je pouze v těch playlistech. Většina taky bývá třeba v hudbě a remixech a tak, ale tak just saying. Když něco nemůžete najít, tak možná je to v playlistech. Bude pokračování Half-Life? Hej, ty videa vůbec nemají views, jako vůbec, a ten edit, že mě to trvá nějaký dva dny nebo den, tak to vůbec není worth it, vůbec to za to nestojí. Baví tě furt natáčet tak, jak dřív? Well, já myslím, že by bavilo, protože teďka už jako má to nějaký důvod nebo nějaký purpose, vlastně v tom, že už prostě mě to vydělává, že jo, a navíc už mám nějaký publikum a můžu už jako někoho oslovit. Ale problém je, že tím vlastně, jak jsi starší, tak prostě život začne být větší peklo a teďka už jsou hod na střední, už pomalu maturuju, mám prostě maturitní projekt udělat a je to fakt jako hrozný, takže ten můj reálný život teďka hrozně interferuje do toho YouTube a nelíbí se mi to jako ne. Jo, takže prostě často se stává, že jsem mýval a já to vlastně aj budu mít teďka furt. Prostě měsíc pauzu od natáčení, jo, protože fucking škola byl extrém a takhle, jako. Takže já bych fakt rád třeba vydával dvě videa týdně, nebo tak, ale prostě život nedovoluje. Miluješ někoho kromě fanoušku? No of course, moji rodinu a moji kočku. Názor na celý FNAF příběh. Guláš, confused, už to ztratilo to, co to bylo. Nezájem, fuck off, jde se modelovat. Názor na Friday Night Funkin' a názor na Yandere Simulator a jeho tvůrce. Co se Friday Night Funkin' týče, tak vypadá to, že to byla asi taková ta jedna quick time prostě hra, která jaksi se chytla něco jak Baldi's Basics, prostě jako totální minimální jako shit, ale prostě to prorazilo a tak jaksi to se snažilo na tom jako něco budovat. Což jako good for the developer, ale já jsem zkoušel to hrát a mě to reálně nende. Já jsem měl fucking trouble se dostat i přes tutoriál. Já prostě neumím ťukat jako tu správnou šipku do toho rytmu. Je to taky způsobený, si myslím, hlavně tím, že já jsem jako těžkej dysgrafik a takhle. Já úplně nevím co všechno, ale mám hromadu dysfunkcí takhle. Takže jsou takhle hodně ovlivněný i ve škole. A vůbec jako v obecním životě jsou takový jako pomalejší a trošku jako broken. Takže myslím si, že je to způsobený tady tím. Takže prostě mě ta hra ani reálně nende hrát. Proto i když jste všichni o to žaronili, tak já jsem to prostě nenatočil, protože já to nezvládám. A co se Yandere Simulatoru týče, tak asi vám neřeknu nic jako originálního, ale je to prostě Unity Asset Flip hra, která je špatně nakodovaná, performance, když to zapnu, tak prostě procesor a grafika, že pssst. Ten developer je jako prostě man child mentálně, on je prostě malé děcko a jako... Ale to všichni ví, jako co si budem, nic novýho jako vám na to neřeknu, ta hra mě nějak moc nebaví a no, tak co, tak měl chvilku slávy v roce 2015-16 a tak let's move on. Dohraješ Poppy Playtime? Ne, s tou hrou už končím. A upřímně jsem za to i docela rád, že vlastně se vyvrbilo takové jako nemilé informace o těch vývojářích, protože v podstatě mám aj takový excuse, jak se tady z té smyčky jako vysmyknout, takže už prostě s tím nechci mít nic polemičnýho, protože ta hra upřímně mě fakt nebavila natáčet. Ta hra prostě nemá duši, nebo jak bych to řekl, ta nemá osobnost, to je prostě jenom cash grab dělaný na děcka. To je všechno, co to je. Ta hra není nějak jako zábavná, nebo nemá replayability, že bych prostě si za rok řekl, že ty vole, to Poppy Playtime, ježišmarja, to bych si zahrál, tak počkej, já si to stáhnu a dáme jeden herní noc. Ne, to tam vůbec není. Takže ne, od Poppy Playtime se držím dál a vůbec mě to ani nějak jako nemrzí, když to takhle řeknu. Jediný, co mě asi mrzí, je, že prostě děcka by se na to asi nalepili a měl bych tam nějaký x views na tom, ale tak co už, nebudu se nutit do něčeho, co mě jako nebaví natáčet a nechci tam nějak předstírat zájem v tu hru.
Bydlíš sám nebo s někým, protože hrozně řveš. Yes, yes, no tak ty vole, ještě studuju, ještě bydlím s rodičema, ještě jsem little baby. Akorát teda vždycky natáčím, když jsem tady sám, když je nějaká příležitost a jsem tady sám. Že jak říkáš, nechcu, aby tady prostě, vole, všichni slyšeli, jak řvu, protože já řvu šíleně, and I know it. A máme aj nový sousedy z obou stran, takže já je fakt oba lituju, že prostě musí tady vydržet s takovým debilem jako já. A divím se, že ještě někdo nezavolal, vole, policii, nebo něco takového, že ty vole, ta tam se vraždí, nebo tam se někdo mlátí. Takže proto vždycky si vyhlížím jako nějaký jenom momenty, kdy vím, že jsou doma brzo, ještě jsou všichni v práci nebo tak, protože nechci, abych byl já rušen a nechci, abych já rušil ostatní, no. Pamatuješ si rybník? Oh, fuck. Bohužel ano. Natočíš další Ultimate Custom Night. Já to nepíšu, mě to píše Matanovi. Ten je vždycky hrozně rád, když mu někdo píše o další Ultimate Custom Night. Takže jestli chcete vidět další Ultimate Custom Night, tak prosím všichni běžte psat Matanovi. On bude moc rád a něco natočí. Uvidíte. A poslední otázka, nakonec, proč si ještě nezabil Matanoe? Odpověď je jednoduchá, protože prvně ho využiju na FNAF content, udělá pro mě ještě několik českých překladů textu zadarmo, potom až jednou bude sraz, tak po něm mu vyříznu ledviny a játra, prodám je na černém trhu. Matanoe nechlastá, takže on jako je má docela v relativním slušným stavu, takže vydělám hodně velký prachy. No a zbytek se zakopuje tam někam do Olomouce, nebo nevím, někam ještě, co se vymyslí. Já to mám všechno v plánu, neboj, to je v pohodě. Z legálních důvodů a pro pomalejší lidi, toto je vtip. This is a fucking joke, ok? Klídek. Takže jo lidi, tak tohle by bylo všechno pro tento díl Kuptásku. Mám z toho asi tak 3 audiosoubory po tak 30-40 minutách, takže jsem zvědavej, jak to zedituju. Už se na to nesmírně těším, ty vole, fakt že jo. A jo, těch otázek bylo fakt moc, zase říkám, takže pokud jste se nedostali do toho asku, tak budete mít příležitost příští rok. A jo, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že vám to přineslo nějaký užitečný informace, protože to je taková pointa tady toho. A jo, uvidíme se u dalšího videa. Tak čus.